Jediný hráč, kterého pochválím, bude Kubala. Odehrál výborný zápas, jinak to byla katastrofa. Povzdechnul si trenér Baníku Pavel Hapal po prohře 1-3 v Liberci v úvodním ligovém kole nové sezony. Filip Kubala, kterého monitorovala i Slavia, do Ostravy přestoupil v létě z Hradce Králové po náročných jednáních. Okamžitě si vybojoval místo v základní sestavě a podle redaktorů deníku Sport a webu eSport.cz Michala Kvasnici a Jiřího Fejgla bude 23-letý útočník velkou posilou Slezanů. Je tady nový díl pořadu eScout. Pánové, prodejte mi Filipa Kubalu. Michale, začni. Je to transfer, který mi pro Baník po dlouhé době dává jako fakt velký smysl a pocit toho, že to Ostrava začíná myslet vážně a dělat dobře. Jde postupnou cestou, vlastně Slovácko ho nechtělo, v Hradci začínal jako náhradník, pak Hvězdička, teď velký přestup, hodně chtěl do Baníku, ale já ho nevidím jenom v Baníku, ale vidím ho i dál. Tak pojďme se podívat na přednosti Filipa Kubaly, tak jak je pojmenovali a srovnali moji kolegové. Rychlost, agresivita, pressing, pracovitost, hratelem soubojovost, výběr místa, šikovné zakončení všeho druhu, produktivita, univerzálnost, první dotyk, pohotovost, četnost zakončení. Pánové, wow, já se těším. Pojďme se rovnou podívat na jeho nejvýraznější vlastnost, nebo z mýho pohledu jednu z nejvýraznějších vlastností, a to je opravdu rychlost, akcelerace. Je to fofr. Michale, máš slovo. Měli jsme tady nedávno Václava Sejka, tak mě svým způsobem jsou si trošku podobní dynamikou. Kubala je víc techničtější, lepší fotbalista, si myslím já, ale dynamika na prvních krocích, jak to umí nastartovat, a tak to je jedna z jako věcí, která Baníku chyběla. Bavíme se tady o Tyžanym dřív, o Almášim, a ten recept na ostravskou ofenzivu, respektive jejich recept, byl strašně jednoduchý. Jo, dva vysoký hroťáci, pojďme to tam na ně šoupat zleva zprava. Teď Baník konečně dostane grády i rychlostí, i díky jiným jménům a díky Kubalovi především. Fakt se na něho těším. Opravdu se na to hezky kouká. Je spořejší než Václav Sej, která je hubenější. A využívá tu rychlost navíc v různých jako disciplínách, když to řeknu. Je výborný v pressingu, tam využívá rychlost. Samozřejmě v té akceleraci, v příútočných akcích, ať už vyvedení balonu, nebo jenom naběhnutí, ale využívá ji i v defenzivě, protože on je opravdu pracovitý. Vím, že i mimo hřiště, i na hřišti. V defenzivě odebere hodně balonu právě, protože je rychlej a není línej na krok, pracuje pro manča v pořád. Vlastně. Ty ho máš nakoukanýho z Hradce? Mám ho nakoukanýho hodně, dokonce myslím si, že o jeho jako kvalitě na jeho kvalitu ukazuje i fakt, že dokázal vlastně vytlačit z Hradce Erika Prekopa, kterýho já považuji za velmi dobrýho hráče. Dynamickýho, technickýho. A Filip Kubala ho po nějaký době vystrčil ze základní sestavy a zapadl perfektně do toho trojlístku s Darianem Vašulínem a Adamem Velkanovou. A šlapalo jim to festovně teda. Pojďme se podívat na grafické znázornění produktivity Filipa Kubaly. Tam, co mě zaujalo, je, on během dvou sezon za Hradec Králové se podílel na 20 gólech od roku 12+8. Z celkového počtu 83 gólů, to je 24%, to je na útočníka, který odehrál pouze 56% božných minut, jako velmi dobrý číslo, Michale. Zapadl k těm dvěma oporám, nejdřív Vašulín, nebo respektive nejdřív Vlkanová a potom k Vašulínovi, a on byl víceméně potom ještě lepší, když tak mi Jirko oprav, ale byl výraznější než Vašulín. Já vím, že on měl zdravotní problémy, ten Dan, ale moc mě překvapil, protože ve Slovácku to bylo jednou ano, jednou ne. Nakonec ho teda, myslím, že mu svědčí, že Svědík byl náročný a Koubek byl taky náročný. A vyždímali z něho, nechci říct maximum, protože to snad ještě přijde, ale vyždímali z něho hodně. On se hlavně zlepšuje, to je jeho. On jde opravdu postupně. A v téhle sezóně byl hodně zraněný a nakonec měl 7+4. Takže jako velmi dobrý čísla. Navíc Hradec už nehrál tak dopředu, jako hrál v době, kdy měl Adama Vlkanovu a ve velké formě hrajícího Jakuba Radu.
Jo, takže ten fotbal se trošku změnil, ale jemu možná i seděl, protože on je opravdu jako i breakový hráč, umí vlastně všechno a sedl k Danielu Vašulinovi, perfektně sedl to, když to přeženu, je to takový ten český recept, který všichni trenéři furt chtějí, Koller, Baroš. Jo. Jo, tak řeknu Vašulin, Kubala, malej, rychlej, velký. Fakt to přežíváš? No, takhle. Tak pořád to přežívá, protože pořád se bavíme o Tyžanem, o Latunžim a dalších typech. Vašulín je taky žádaný jméno pořád ještě a zapadli k sobě dobře. A ten Filip... Ty bys tam ale nejradši viděl ty trpaslíky. Já bych tam viděl ty trpaslíky a Kubalu na hrotu. Musím říct, že jsme se o tom s Michalem bavili, on v několika zápasech nastoupil vyložen na hrotu, když byl Daniel Vašulín zraněný. A mně se tam zdá jako nejlepší prostě. Jo? I když to odehrá málo, ale vemte si Sora. Jo, jako on je trošku jiný typ, on je vyšší zase, ale taky je rychlej. A Baník pořád Sora strkal na kraji. Jo? Ale Jindřich Trpišovský ho viděl a řekl, to je hrot. A Kubala je trošku podobný typ a já bych řekl, že český fotbal posune, když tyhle kluci budou hrát hrot a nebudou tam jenom ty lafety, jak říkal Josef Chovanec. Pro mě je to víc second striker, ten podhroťák, ale to je detail, jestli hlavně uprostřed. Hlavně ať je uprostřed, já si ho pamatuju z dřívějších let a tomu nepomáhalo. Utopený na pravý léně, to není klasický křidílko. Jo? On cítí hru, má, ty jsi zmínil, velmi dobrý zakončení z druhého dotyku, z prvního dotyku. Já jsem byl na tom prvním tréninku v přípravě letní Baníku, kde on tam přišel jako čerstvá posila na závěr, hra na dvě branky, jeden dotek prásk na Artem 1-0, druhý dotek prásk na Artem 2-0, všichni koukali, má to v sobě takový to rychlý zakončení a ten přímej na Art, bude to vidět i z těch našich video ukázek. Pojďme se na ně rovnou podívat, to jsou góly Filipa Kubaly, které dokazují to, co Michale tady popisuješ. Četnost zakončení, ta jeho paleta je opravdu široká. Perfektně. A velmi klidnej v tom. Na to, kolik mu je. Ten první dotyk, ať už to jsou prsa, ať už to je tady, si to přiklepne vlastně levou nohou a druhou nohou okamžitě pálí. To je těžká vlastnost. Má ještě jednu věc, on prostě pálí furt. Jako jo, on střílí super. Prostě. A je to správný, to je jako... Střelec se pozná, takže střílí. Není ranka, není branka, to si říkali trenéři vždycky, jako jo, takovou hrozný kliše, ale on opravdu střílí často, je to, a jak říkal Michal, je to opravdu jako ryzí útočník, není to opravdu na křídlo, ale v Hradci to fungovalo, ono se sice, jsme psali 3-4-3, že se hraje, jenže oni hráli ve dvou vepředu, protože Adam Vlkanova hrá všude. Jako jo, ten tam jako pobíhal kolem nich, tvořil tu hru a oni hráli opravdu s Vašulínem jako na hrotu, dá se říct, takový ten klasický dvojútočníkový systém a jemu to sedělo, protože když ho zkoušeli na kraji, tak opravdu on tam je jako zabitej, je tam, nedokáže se tam tak rozvinout a jeho zakončení je opravdu skvělý, i když jsem tam teda našel jednu malou chybičku. Když se dostaneme později, Michale, ty jsi zmínil tady, že pro tebe je přestup Kubaly důkazem, že Baník to myslí jednak vážně, jednak dobře, myslím. Zkus ještě, prosím, detailnějš rozebrat jeho možný vliv na hru Baníku. Minimálně jí zrychlí. Ta dynamika, ta tam chyběla. Při vší úctě k ostatním klukům, kteří tam byli dřív, tak Luděk Mikloško to viděl okamžitě. V zimě si ještě mysleli, že to nebude potřeba. Během jara jasně zjistili, že prostě ten kádr se musí rozseknout, omladit a zrychlit. Byť podle mého názoru to bude trvat, bude to bolet, bude to drhnout, tak jsou teď na správné cestě, minimálně ta jména. Tohle 23 let, bude dobře, bude mu 24, je to 99, ale pořád kluk s nějakým potenciálem. Pořád kluk z regionu, to je Ostragen, já tomu říkám, to je nemalé plus pro ten Baník, pro fanoušky. Chtěl hrát za Baník, obrovské plus. Krásně mi to do toho zapadá a dokážu si ho představit jednak jak Jirka na hrotu sám a jednak jak s Almášem, docela zajímavá dvojka. Mm-hmm. Vyhověli by si. Stopro, už jsem i něco viděl v přípravě v letní, můžeme se na to těšit, mají tam i ještě jednoho rychlíka z Varnsdorfu, Tanka, Nigeriec, takže Pavel Hapal má najednou, oproti tomu, jak byl Baník čitelný, oni to teda neslyšeli rádi, ale bylo to tak, byl čitelný, tak najednou má takovou jako širokou paletu možností, ať už si hrát s rozestavením, nejenom vpředu, i vzadu, a Kubala je i díky té univerzálnosti, a takovýmu, já tomu říkám i herní charakter. Jak Jirka říkal, jak se vrací, jak pracuje pro tým, to prostě chceš. Mně se na něm líbila jedna věc, já jsem s ním dělal rozhovor vlastně první den hradecký přípravy, kdy on se tam přišel vlastně rozloučit, jako koukal tak, že tam jsem, nechtěl moc mluvit, protože to ještě nebylo hotový. Ale na něm opravdu bylo vidět, že jo, Baník je pro mě Baník prostě. Jo, jak jsme se bavili
před časem o Sejkovi, že tam to úplně necítím, tu, že vyloženě musím být v té Spartě, ale on Kubala opravdu chtěl do Baníku. A je tam ještě jeden faktor, který ukazuje, že to je opravdu zajímavý hráč. Opravdu se o něj nesnažila, ale výrazně zajímala Slávia. Mm-hmm. Jo, a to už je daný, že když se o něj zajímá Slávia, tak je dobrý. Jasně. Koho nám nebo koho vám připomíná? Jan Kuchta, Václav Jurečka, Dirk Witt. Jirka to řekl, Slávia ho měla na listu, protože hledala kuchtovský typ. Když jim odešel, tak hledali a v lize není moc podobnějších typů Janu Kuchtovi, jakým je Filip Kubala. Jsem o tom i přesvědčený, když jsem se potom fakt díval na všechna ta videa, ať už tou agresivitou, ale tou zdravou agresivitou, rychlostí, napadáním, gólovostí. On dává jednak ty špinavé góly, jak jsme se bavili u Sejka, ale i krásné góly z druhých dotyků. Takže pro mě takhle, nedivím se tomu, že ho tam měli a nedivil bych se, kdyby on dal 12 gólů za Baník a za rok ho chtěli zas, ale za jinou cenovku. Já myslím, že o tého kvalitě ukazuje vlastně ta cena, která je dost vysoká, která je podle našich informací 12 plus Šašinka do Hradce. To je dost peněz, jako to je 15 milionů, bych to tak jako řekl. Že... Takže Baník ho opravdu, něj opravdu stál a já se jim fakt nedivím. A ty máš rád tu rubriku, koho připomíná, já jsem přišel na to, Dirka Kuita. A to je ta jeho pracovitost. Dirk Kuit byl jako ryzí střelec, ale k tomu jako makal. Furt ty vlásky mu tam jako a furt lítal a furt napadal, furt se snažil. Byli hráči typu Inzaghiho, kteří nedělali nic, ale zdal 30 gólů za sezónu. 68 gólů. Ne, to není žádný hejt, to byl hráč jako blázen, že jo? Ale Dirk Kuit k tomu měl tohleto a Filip Kubala to má taky. Ve hře Filipa Kubaly je přesto několik otazníků. Kolegové je seřadili a pojmenovali takto. Poprvé v klubu pod velkým tlakem a s konkurencí. Ano, tak to má Baníku být. Vymáčkne z něj Pavel Hapal maximum. Jsem zvědavý. A tohle mě zaujalo. Často si seskakuje pod sebe do druhé vlny, ale trvá mu to a bývá zablokován. Tady v tomhle případě poprosím o důkazní videomateriál, který ilustruje to, co jste tady popsali, kolegové. Michale. Máš slovo. To dělá spousta útočníků. Ono, jednou jsem četl nějakou analýzu, teď nevím, jestli to byl Werner Lička nebo Jaroslav Hřebík, že mnohem víc gólů už padá po centrech pod sebe, než dřív, když se jenom centroval na hlavu do vápna. Takže to na jednu stranu to chápu, na druhou stranu měl by buď rychleji nebo lépe přebírat balón, anebo si vybírat lepší místo? Mně skoro přijde, že my jsme tam měli ukázky, kdy měl skvělý první dotyk. A v téhle situaci opakovaně, přitom je to vlastně jednodušší, jo? A on to takzvaně zadrbe, protože mu to trvá. A opakuje se to. Ale je to takový hráč, že když se na to dá pozor, když se na to zaměří, tak on to zlepší. Jo? Protože on jako váhá. To je zajímavé, že v jiných situacích neváhá s tou střelou. A tady váhá. A on perfektně udělá tu jednu věc. Tam je potřeba, aby ten útočník vlastně tomu bekovi naznačil, že půjde do té brány. A pak se vrátil třeba dva kroky. A musí tam být souhra s tím krajním hráčem, který centruje nebo přihrává. A to on má perfektní. Vždycky se nebo často se fakt uvolní. A najednou má kolem sebe prostor a začne mu to trvat. Jo? Ale to je věc, o který určitě vědí trenéři. Určitě vědí oni on a může jí zlepšit. On měl 90 dotyků v útočném vápně v minulé sezóně. To je 15. nejvyšší počet. A je to statistika, která neříkám, že určuje, ale dost napovídá o tom, že ten hráč jako bude dávat góly a má dobrý výběr místa. Takže to je jenom o tom to trošku poladit a bude jich dávat ještě víc. Mezi těmi otazníky je i dotaz nebo pochybnost o tom, jestli z něj Pavel Hapal vymáčkne maximum, protože to je úplně jiný typ trenéra než Miroslav Koubek. Michale, můžeš to rozebrat víc? Říkali jsme Svědíka, tam to klaplo tak napůl. Myslím si, že teď by Martin Svědík dal za Kubalu Mailand, protože hledají útočníka, ale tak někdy je. Miroslav Koubek rovněž raz náročný trenér. Pavel Hapal úplně jiný, klidný, radši něco tak jako vysvětluje, než že by zvyšoval hlas. Každému to nemusí sedět. Jo? Já jsem říkal, že Koubek z Kubaly vymačkal dost a teď jsem zvědavý, jestli i jiný lidský přístup mu bude sedět.
Já myslím, že jo, protože ten klučina ví, za čím jde. Já jsem ho dokonce potkával jedný posilovně v Hradci, že chodil mimo tréninky, chodí, prostě dělá na sobě i dál. A ty jsi chodil ty taky? Já chodím taky cvičit, nevypadá to, ale chodím taky furt se nějak ještě, abych se úplně nerozpad. Ale tak ještě, tohle je možná nejzajímavější moment e-scoutu. Ale ještě k tomu Slovácku. Slovácko chtěl zpátky. Aha. On přišel do Hradce na hostování, byla tam obce na 4 miliony korun, Hradec klasicky váhal, protože Hradec je klub držgrešle, bych řekl. Ale bylo jasný, že se to musí udělat a Slovácko jako bažilo hodně potom, aby se ten Filip vrátil. Bylo to po první sezóně v Hradci, kdy se prosadil, ale Hradec to samozřejmě udělal, protože to by bylo nesmysl to neudělat. Dobře, co o něm víme nebo nevíme, nebo víte nebo nevíte, Michale? No, když už jsem tady zmínil ten první letní trénink Baníku, přišel do šatny a chtěl si vzít číslo 27 po Milanu Barošovi. To se mi strašně ale líbí. Nevím, jestli to bylo ze srandy, jestli to bylo, nebo si to neuvědomil. A věděl to nebo ne? Tyjo, nevím, spíš možná, že ne, ale kus toho samozřejmě se smíchem hnal. A je tohle číslo Barošovi v Ostravě tak jako nějak, sice oficiálně jako nevyřazený. Vyvěšeno není. No. Ale prostě je jasný, že se na ně nemůže šáhnout. Cítím to tak, ten kult tam je, no. Král Bary. Tam jenom nejsou ty střechy, na který to věšíš, jo, jakoby při hokeji nebo při basketu, tam to nemáš kam dát, ale to nejde asi, že jo. Ale tímhle u mě Kubala teda hrozně stoupnul, musím říct. Zkusil to, no. A druhá věc, většinou se ty transfery snažíš tajit, no. Když je to takhle, je tam nějaká obce, motá se tam kolem toho víc zájemců. Já jsem slyšel historku, že Luděk Mikloško se s tím nemazal v centru Ostravy, v kavárně, v obchodním centru s Kubalou, samozřejmě fanoušci to zpozorovali. A bylo po tajemství, no. Jaký to byl podnik? Byla to obchodní centrum Nová Karolina a jedna nejmenovaná kavárna. Tak tam si nedávat teda zkusky, protože jako, chci jako přetáhnout ale, hráče. Já už mám místečko, ne, že by mě nemohli vidět, ale rozhovor dělám pod bazalama v takový hezky skrytý, krásný restauraci, tak to bych jim možná poradil. To je, jako, je tam klídek. Jo, dobrý. A ty tam nedomlouváš, ale přestupu. Já ne, no. Akorát, že to vlastně nebylo ani tajemství, že jo? Protože Kubalu chtěl vlastně každý klub z ligy, by ho chtěl, dá se říct. Sparta ho neměla, Plzeň o tom mluvila před časem, ale to je hráč úrovně, že vlastně by ho chtěl mít každý v týmu. A Baník prostě, u mě tímhle Baník stoupnul, protože já myslím, že to bude, jak říkal Michal, velký přestup. Ještě jedna věc, Michale, ty jsi říkal, on dal hodně gólů v té uplynulé sezóně venku, což by pro Baník taky mohlo být dost zajímavý. 100% a to souvisí s tou dynamikou, ale i se způsobem hry. Já jsem zvědavý, co Pavel Hapal teď naordinuje, protože Baník doma byl to, co jsem řekl. Jako, já se budu opakovat. Fleischmann zleva, centry, zprava Juroška, hledáme hlavu Tyžanyho nebo Almášiho. A teď tam jsou jiní hráči. Teď tam jsou i běhavější hráči, mladší hráči, nejen Kubala, ale Šín, ke kterému se dostaneme asi v budoucnu brzy. Přišel Rigo z Mladý ze Slávie, přišel ten Tanko z Varnsdorfu, všechno kluci, kteří chcou hrát rychlej fotbal. A pokud to tam trenér dobře napasuje, tak si myslím, že by nás to mohlo bavit. Jo? Myslím si, že to bude drhnout, jak jsem říkal, ale že těším se na to, protože mě každý ten přestup, samozřejmě se ti nepovedou všechny, protože všichni nemůžou hrát základu, někomu to bude trvat hned. Kubala si myslím, že je rovnou do základu, jo, to je jasný, i za ty peníze. Ale oproti, nechci nikoho urazit, ale Roman Potočný, když přicházel, už mu bylo skoro 30, už to bylo takový Šimon Falta, hostování z Plzně tehdy. Jo, takový, a to jsou kluci, kteří už něco dosáhli, jsou uspokojení, vlastně teď si jdou do Baníku, vlastně pak to na ně všechno vybavne, ten tlak. A tohle jsou kluci, kteří jednak do toho Baníku jako chtějí. Kubala už tam byl, on je z Třinecka, tak dřív v mládeži tam asi rok působil a to nejlepší by měli mít před sebou. To říkal Luděk Mikloško při svém nástupu, my chceme přivádět hráče maximálně do 25 let. Nechceme se toho dogmaticky samozřejmě držet, když bude na trhu někdo jiný, ale ten předpoklad, že něco vybudujou, je. On dal všechny góly venku. Všechny góly dal venku. Protože Hradec zdrál všechno. Jo. To pak ta statistika jako naskakuje, dobře. Pojďme se podívat na rating Filipa Kubaly, rating e-scoutu, tak jak ho seřadili nebo ohodnotili kolegové. Talent 85%, mentální nastavení 90%, fyzické parametry 80%, technická úroveň 83%. Dobře, zase jste chtěli být zajímavý. Potenciál přestup do pražských ESOK, pořád se to ještě může podařit. Cenovka 30 milionů korun a celkový
rating 87. Michale, tak prosím o shrnutí. No ten talent, on byl, jestli se nemýlím, v 16 v kádru z Slovácka. Takže to jako byl tam brán za někoho výjimečného. Trošku se to zaseklo, chodil po hostováních, Třinec, Karviná, Žižkov, si pamatuju, tak teď to zase jde postupnými schůdky. Fanoušci Baníku asi neuslyší rádi, že tam máme potenciál přestup do pražských S, ale jako sorry, my to musíme říct. Sor, Tyžany, jo, ta cesta je evidentní momentálně a dokud Baník nebude hrát evropské poháry, tak těžko bude prodávat hráče ven. OK, Patricio Stronati, ale je to Maďarsko. Nesnižuju to, ale přes SK vede cesta ještě potom výš. Já myslím, že i on to tak má. Jo. On se chce dostat co nejvíc a Baník tak bere jako, ne že přestupní stanici, to on opravdu tam chce a on opravdu potom touží, ale ta jeho kariéra opravdu stoupá postupně a já myslím, že jako mám ho nasledovaný, je to hráč opravdu do Sparty, do Slávy. Budeme držet palce a já se teda velmi těším na nový Baník v téhle sezóně. Mě navnadil. Tak se těšme. U příštího e-scoutu na viděnou.